Dobrý den, dámy a pánové, vítám Já vůbec nevím, kam mám chodit, u kámo. nového videa. Čaute lidi. Tak jdu na kanál. Čaute lidi, zdravím do videa. Dneska hrajeme Fortnite. Jupi, ale oni to poznali. Tak to je taky z koho jediná hra, kterou natáčím. Lidi, čau. A jinak Vojto, kolik tady mám podle tebe dát lidi lajků? Jo, tolik. Ale to není žádný číslo. Ne, měli by tady dát Aspoň 100 lajků. aspoň jo, to je rekord. Tak to Ale bude. hlavně ať dají odebírat a zvoneček, lidi. Takže ty máš teda novou holku. Nemám žádnou. Jo, A proč ne Kádě? to je Nechci, škoda. nechci žádnou. Nechceš. Nechci žádnou, vole. A co teď jako děláš o volným časem? Skáču na kole, co jinýho, vole. Ne, a co děláš po volném čase třeba? Po? Nebo když mám volný čas? Chodíš ven někdy No, chodím skákat na kolo. na kolo? No. Jo, to je dobrý, to je nejlepší aktivita, co můžeš dělat. Lidi mají Místo tip. hraní Fortnite samozřejmě, jako to. No. To je Jo, já jenom když prostě budu natočit video. Jo. Ty už si nehledáš kamarády přes Fortnite? Tak našel jsem si novýho. Jo, už ráno. Jo. To nejsou ty svině, jako jsem ta Daniela, pičo. Bam. Bam. Co je, Viktore, vole? Co je? Co? Pojď s váma. Vojto? Já jsem myslel, že to je holka. Ne, Oh shit. je to kluk. Vole, co se dělá, kurva, je? A Vojto může sama hrát? Kde seš? Kde seš, vole? Jakou návštěvu, vole? Pojď sem. Počkej, jedu. Jedu taky. Jo, vidím je. Kde jsou, vole? Tak já jedu za vámi, tak počkejte, kurva. Uiii. Já furt jezdím v autě, ale jako nelutím. Jo, tak jedu s tebou, počkej. Já budu tvůj závozník. takže Hej, budu se snažit Vojto, jako- může s náma hrát? Cože? Ještě jednou? Může s náma hrát? Že můžeme tady, jo, pak... Ne! Nice. Jo, pojď to tady. Píčo, na vás jebu, vy kokoti. Hej, Mati, já si myslím, že tohle bude ještě zajímavý. Tak, lidi. Všechno to... Odliap. Vůbec. Proč půjdu?
tady tohle. Je to tak ten opět bude potřebovat nějaký. To je jednoduchý, to se určitě mnoho. Určitě postavičku. Jdeme. Jako mě zajímá nějaký recept. No. Uiii. Pryč. No. Ne, ne. Je. Au. Co? Pojď. Teď tam budu. Teď tam budu. To piči. Já mám takovou chuť už háčovat. Háču. Klasika. No, a úplně dlouho, tohle chce. Jo. Do piče. No, běha se tam úplně do piče, vole. Aha. Kde najde se vás? Najde. Škoda. Tam o tohle houbičku. Habe. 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 Jo. Já jsem to zvládl. Nevěřím vlastně moc svým očím, tohle. Nevím, že tady to bude baky, nemá srálku, vole. Slyšel na to? Na tohle? Tohle posel. To jsem ještě nikdy to je do piče. Nebo. Já to vymám. Nevím, lidi, nemám s tím tak asi čů se, že natáčím odpoledne video.